Jo, já jsem se trošku před streamem nahypovala, protože já jsem si řekla a just, a koupím si Rast. Řekla jsem si, že tu stračku jiný rád nebudu a pak jsem si to koupila. Mám Rast. Zkoušela jsem to párkrát, párkrát jsem se spawnla, párkrát mě vykuchali, no prostě klasika, že jo. No a prostě jsem se spawnla a říkám, hele, mám 15 minut, tak jenom mrknu, kde jsem se spawnula, jak to tam vypadá, jenom tak jako, hlavně abych nikoho nepotkala, nemusela s nima jako hrát, ne. A tak chvilku jdu a mají potkám nějaké dva týpky, chlapi. Jeden se jmenuje Queen Elizabeth, druhý se jmenuje Duchess of the něco, jo, prostě. A říkali si jako ženský, jo, aby jsem byl chlapi. Nevadí. A že co tam dělám, říkám, že to já jsem ztracená, já jsem nevěděla vůbec vymyslený příběh, já jsem se tam chtěla jenom mrknout. Že jsem ztracená, že něco dělat a oni, že pojď s náma, hele, oblíkli mě, nakrmili mě, vzali mě do města, že podívej, tady je všechno, tady máš karaoke bar, tam máš tohle, tam máš tohle, tam máš tohle a tady my bydlíme, pojď, my ti postavíme barák, ne? A tak já, jasný, to smrdí, super. To už smrdí, to už začíná smrdí, no pokrač, já jsem zvedavý. No, tak mě vzali domů, ne? A úplně, hele, tam to bude tvůj pokoj a zažili mě do jaké místnosti bez oken, úplně ke malé, ne? A já úplně, hele, co je, úplně, no my tě jdeme sníst, ne? A já úplně, what the fuck? Hej, ne, tak já budu vaše otrokyně, cokoliv budete chtít, ne? Hej, mě začali grillovat zaživa, ne? Ale s takovým superovým roleplayem, ne? Teď já jsem ječela, že jo, prostě, protože roleplay. A teď tam přiběhli nějací, jsem slyšela zvenku, týpci, že co se tady děje, to zní, jak kdybyste někoho vraždili, ne? Oni prostě za mnou přiběhli a úplně mě rozstříli mě sračky. Ale byla to strašná prda, protože to skvěle hráli. A musím říct, že jsem si asi vybrala fakt skvělý server, když jsou tam takový skvělý RP hráči, i když mě upekli a sežrali. Takže... To je mega. Já jsem si myslel, že tě znásilňuje a ty si mě zklamala. Zklamala si mě, Daty, já jsem čakal. Hej, na tomhle serveru je znásilnění zakázané, ale už jsem byla několikrát znásilněná v DayZ-ku, jako jo. Co to je za hry? A v Alienovi, v kuse, já to spravím aj tu teraz nad streame, prostě... To som sa najviac bál ja v toho hľadom toho Aliena, ale Alieno celkovo som sa nebal, ale hen týchto vecí, čo vychádzajú von z teba, tak to som sa bál. Čo sa ti tam skočí ti to na tvár a nakladie ti to vajíčka proste dnu, fúha, to ne, to určite ne. Že on tak seděl, takový koukal, já jsem brala míčky a házela jsem mu to a on držel. A vždycky jako jsem snažil chytnout jako tlapkou a mu to spadlo vždycky do toho límce, jak byl takhle zasypanýma míčkama. Ne, to by muselo být zlaté. To chytíš potom za nohy zadne a tak to vytrasíš. Ale pro mě vypadá hrozně nudně i ten trailer na World of Warcraft, takže asi OK. Oh my god, Kordus, vypni stream rýchlo! Vypni Proudcast rýchlo! Když už jsme u těch trailerů, jsem asi jeden z mála lidí, který mu se líbil trailer na nový Call of Duty. Kordus, to je na ban! Rýchlo, to je na ban! Ale to prvě byl strašně dlouhej. A pak tu máme Lara Croft, že? No jasně. No, wow. Která mě se nikdy hrozně nelíbila, jako ani film, ani hra. Já Angelinu Jolie upřímně nesnážím, protože je hnusná. Ale teďka, jestli jste viděli tu novou, která má hrát, vlastně novou Laru, tak to je fakt hezká ta holka. Ale když to nebude Angelina Jolie s její perami a s její obočkou. To držku hnusnou, fuj. Já to zvládám třeba i do nějakých jako neexistujících postav, jo? Jednu dobu jsem strašně žrala váze, ale to je jako... A vás, a jo, té hře byl úplně na hovno. To je super, ďakujem, ako těším se. Počkej, vás co? Dvoch? Nás? Co? Jo, přesně tak. No? Ne, je... vás! Chápeš? The definition of... Oh my fucking god! To je Bejstík! Ježiši Kriste! Forever alone. Oh, vás! Yes. Prečo hovoríš vás, keď vás ne? Oh my god. Ano, úplně, jak se naparoval. To bol bait. Ok, hele, lidi, asi se v tuto chvíli teda rozloučíme s Proudcastem a rozloučíme se s Batinou Lasturkou, s Baty, kočičkou, čímkoliv. Já nevím, v chatu to píšou, já tady jenom čtu, já jsem zcela na to. Kordusi, ty už radši nemluv dneska, dobře, jak se rozloučte za mě.